Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23, konkrétně kariéry za Romana Staňka. A jak můžete vidět, máme tady závod v Saúdské Arábii. Rozhodl jsem se, že kvalifikaci už nebudu zahrnovat, protože je to vlastně jenom na jeden pokus kvalifikace. A myslím, že to fakt není potřeba, že tam není nic jako... Až postoupím do Formule 1, tak potom budete vidět kvalifikaci a teď to je fakt jako rychlovka, kde záleží, jaký bude mít kole, jak se mu to povede poskládat. Každopádně myslím, že pro vás má teď momentálně dobrou zprávu, kterou uvidíte za chvíli v pořadí na roštu. Davide, as a former GP2 champion, can we get some insight to what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid? Ciao Alex, it's a pleasure to be here. They are nervy moments, there is no doubts about that. 70. Is the key to remaining calm and focused. Ovšem, tohle je sprint závod, kde se první desítka otáčí. A to znamená, že jsem se já kvalifikoval na první místě kvalifikaci. Bylo to velmi těsné. Opravdu velmi těsné to bylo. Tam vidím, myslím, že to bude vidět potom dalším závodě, jak 30 tisícin jsem měl jenom náskok. Ale kvalifikace se první, takže už jsem dostal 2 body. Takže moje první body v této hře jsou za kvalifikaci, je to zajímavé. Ale dostal jsem se na první místo a mám nastavenou obtížnost stejnou, jako jsem měl v minulém závodě, mimochodem. Jo, takže... Takže já myslím, že můžeme jít rovnou do toho. Uvidíme, jestli se nám zase povede start. OK, start je dost... Já jsem ho tam zavřel. Jsem úplně na něm v úmyslu. Máme se tady proklíčkovat. Dobré, paráda, jsme na 7. místě, to je nádhera. Co pánové, tady budete bojovat? Budu bojovat, myslel jsem, že jsem mu tam vecpu, ale nepovedlo se. To nebyl ideální průjezd, jestli ten za mnou bude chtít útočit. Hauger. A já umím brzdit velmi pozdě. Tak co pánové? Ujedete mi, neujedete? Já zatím se jich držím. To je velmi dobré vědět. A uvidím, jak to půjde dál. A tady byla chyba. Olíznul jsem zeď. Ten bude útočit. Hauger opět. A věc si moc široká, nemá rychlost. Zvolil jsem defenzivní stopu, ale podařilo se mi pozici uhlídat, dokonce s tím bojuje Iwasa. Viktor Martins, nevím, jak se to vysvětluje, Viktor Martins je první s nejrychlejším kolem, ale to se za chvíli změní, protože jsme v prvním kole, logicky, nebo byli jsme. Jsem velmi blízko za Crawfordem, ale bude mít DRS a zase mi na rovinkách podjede. To je nemilé, mají lepší top speed, pokud se nepletu. Jsem trošku přibližil a zase mi tady, no, na akceleraci. Ale jsem blízko a myslím, že nějaký zatáčka bych se mohl pokusit o útok. A teď udělal trochu chybu. Crawford, budu mít šanci na útok. Máme stejnou rychlost. Dám mu to na brzdy, pošlu mu to na brzdy. Dobré, ví o mě, to je důležitý. A máme lepší rychlost, výborně. Úspěšný předjížděcí manévr se nám povedl. A momentálně 6. místo.
Dohnal jsem se na skupinku, ale dělám chybu. Ztratí pozici vůči Crawfordovi zpátky. Dotahuje se. Mám vyšší rychlost, ale na brzdě si to ohlídám. Budu mít DRS však. Budu, to je důležitý. Ale blízko, Crawford nevzdává se. Zvolím taky radši defenzivní pozici. A tady se bojuje před náma tvrdě. Trošku chyby. Splašil se mi vůz. Tady se bojuje o vítězství ve sprintovém závodě. Nechci tam úplně posílat, jsem byl se relativně daleko. A co, takhle zvenku? Ne. Tohle si Fittipaldi uhlídá. Martins je furt ve vedení. Teď jsem do něho málem teda naboral zadu, ale v pohodě. A co teď? Co teď? Fittipaldi dělá další chybu. Mám lepší rychlost. Trošku mi podjíždí, nevím, jestli z toho dokážu něco udělat. Pošlu mu to tam. Přetočil jsem se, to zvládne on. Páté místo nebude. Ale je to nádherné šesté místo, to jsou naše první body v závodě, upozorňuji. V kvalifikaci už máme dva body, ale tohle jsou naše první body v závodě. A já myslím, že to je naprosto skvělý výsledek tohle. Sprintový závod, šesté místo, já si myslím, že to je... No a teď ještě k tomu, kdo teda vyhrál? Martins? Art? Já myslím, že Art... Že Martins je v Artu, pokud se nepletu. Jo, je to on. Tak gratulace šampionovi Formule 3 z roku 2022. You have to remember, it's not just about going as fast as you can, it's about consistency. A my se vrhneme na hlavní závod. So being able to keep the lap time competitive while still respecting the tires, that's where they won today. ART, the French team who have been racing since the 90s in various forms of motorsport, are once again. And so, driver of the day then, Davide Valsecchi, who do you think you'd go for? Tady se ještě můžete podívat na výsledky ze sprintového závodu. Oliver Berman byl druhý, Leclerc třetí. Zajímavé. A Novalak, tedy 12. V celkovém pořadí, jak jsem na tom? Novalak je daleko přede mnou. Okay. Ale už mám 5 bodů, já myslím, že to není žádná ostuda. Dostal jsem se na krásné 13. místo. Jdeme na hlavní závod. Hello and welcome to the Jeddah Street Circuit, where the excitement is building for what I'm sure will be an exciting Formula 2 race here in Saudi Arabia. So an interesting circuit, Jeddah. Like some other street circuits in the Formula 2 calendar, it's likely to present a formidable technical challenge, with a number of challenging turns for our young drivers to master. Plus, it's a hot track, and that high temperature has some big implications. 27 zatáček, nejvíc v celém kalendáři. To secure a good result. As we're now moments away from the off, let's take a look at the grid order in which they'll start today's race. Roman Stanek lines up on pole position. Je to tak? Říkal, jo, 30 tisíc, ano. Tady 29, tam to ukazuje nějak trochu divně. Pak už ty... Do třetího místa to bylo těsné, pak už to byl trošku větší náskok. Porsche těsně za 10. místem. Ten určitě nebyl spokojený s kvalifikací. Okej. Meloni poslední. Ten taky určitě nebude spokojený s tím výsledkem.
I'm not the only one sitting here today who's looking forward to today's race. My friend and GP2 champion Davide Valsecchi is next to me, already on the edge of his seat, awaiting the start of the event. How's it going today? Hello there, Alex. I'm great, thank you. And very excited to get started. I have a feeling we are in for a very special event today. Tak jdeme na závod. To byl velmi dobrý odpich. Tak uvidíme, jestli jsme schopni jim ujet na těch tvrdších pneumatikách. Ivasa se mě docela drží, ten se dostal, pokud se nepletu, ze třetího místa, povyskočil jednu pozici. Je důležitý, jestli se bude přibližovat nebo nikoliv. Ivasa se mě drží zuby nechty. Protože ty minimka opravdu budou mít problémy oproti těm softem. A to znamená, že já budu mít zase výhodu na konci závodu. To si ale hlavně musím udržet pozici teď před nima. Mírná chybička, ale myslím, že tady útočit nebudou, tady to je nebezpečný úsek. Spíš jen o to, aby se přiblížili. Zatím tady hlavně Ivasa. Dobré. Pravým kolem jsem tam škrtnul zeď, ale myslím, že mi to nedalo žádné poškození. Každopádně Ivasa bude útočit, já se pokusím. Chtěl jsem jít na tu klasickou závodní stopu, ale jak se mu to nelíbilo. A místo jsme si uhlídali. Pokusí se o útok na další rovince. Já myslím, že to udělá a že by hlavně měl, pokud mě chce předjet. A není úplně blízko teď tentokrát. Ale rychlost teda má obrovskou. Držím si svoji lineu. Jde na útok, ale je příliš daleko. Tady si to udržím na akceleraci, je to tak, ale je furt velmi blízko za mnou. Jde na vnitřek, myslel jsem, že si ubráním vnitřek, ale to se nepovedlo, tady se budu muset zdát. Tohle se Ivasovi povedlo nádherně. A mám DRS. Naznačím útok, ale útočit rozhodně nemá v plánu. Rozhodně do této zatáčky. Ale jsem mu v patách. Jsem mu velice blízko. Dobré, že se ho držím, že mi neujel na těch softech. Co bude teď? Drží si defenzivní stopu. Pokusím se o vnitřek. Mám tady dokonalou rychlost. Bere si vnitřní stopu. Ne, jede do boxu. A jsou tady první zastávky v boxech. My jedeme hned další kolo, tak uvidíme, kdo všechno se přes nás dostane. A Klemenovala taktéž v boxech. Tak, a my míříme do boxu stejně tak i Vesty. Bacha na limiter. Patrně. Těsné, ale mám to. Tak, teď to musí dobře zvládnout, pánové v Tridentu. Archibis to potřebujeme. No tak. Nikdo je zbrzdil. No tak. Jsme furt před Vestym, ale zbrzdili mě. A Ivasa je před námi. Jenom Ivasa, to je důležitý. Musím si teď momentálně zahřát pneumatiky. Hlavně nedělat zbytečné chyby jako v minulém závodě. A Hauger se snaží o útok. Ubránil jsem si pozici. Moje pneumatiky jsou furt stále moc studené.
můžeme se na ně podívat. Furt to je modrý, hlavně ty přední jsou moc studené. To jsem brzdil až příliš pozdě. Ale turma se Hauger nedostane. Pneumatiky se začíná projevovat. Vzdálu se Haugerovi a přiblížil jsem se Ivasovi do rozmezí méně než 1 sekundy a tudíž mám DRS. To je pro mě velmi důležitá zpráva. Uvidíme, kdy budeme mít šanci zautočit. Ti za mnou už mě neohrožují. Fittipaldi je víc jak sekundu za mnou. A co Ivas, dokážu předjet na další rovince? Už nás bývá jen poslední kolo, pozor na to. Měl bych se o útok pokusit co nejdřív. Nebo mám si pošetřit. Já za mě je moc daleko. A bere si ještě defenzivní stopu. A provo to teda nádherně. Ne, chyba! Právě se mi asi ujela první místo. To se mi nepovedlo. To znamená, že Staněk přijde o šanci vyhrát svoje první vítězství zde v Saúdské Arábii. Reverzní strategie se nevyvedla a bohužel Staněk spadá na druhou pozici. Každopádně to je jeho první pódium ve Formuli 2. Já myslím, že i to je velká spokojenost. Gratulace Ivasovi, parádní výkon. A pro Romana Staňka je to první bedna ve Formuli 2. And Davide Valsecchi, give me your thoughts. How did they accomplish this result? I think they kept a cool head. That's why they won today. Smooth, steady, everything bad that happened to them, they handled it calmly and professionally. That's what let them focus on getting the best out everything else. The car, the strategy, they managed to keep out of trouble the whole way around. Dams, another team with a huge amount of history. A tady ho máme. Roman Staněk na krásném druhém místě. Vidíme českou vlajku na pódiu v hlavním závodě Formule 2. Ivasa, gratulace vítězovi. A uvidíme, jestli se nám podaří ho zdolat v příštím závodě. Tady už radostné oslavy. Šampaňský nesmí chybět. I když v tomhle případě to bude spíš malinovka tedy. Každopádně. To je pro dnešní epizodu všechno. Ještě necháme domluvit. The team did a good job with the strategy to put him in the pack, and it was good enough to take the opportunities. That's it for today's race. From Davide and I, it's goodbye, and we'll see you when Formula 2 returns. Za celý víkend jsme získali 23 bodů, pole position v kvalifikaci, 6. místo ve sprintovém závodě a 2. místo v hlavním závodě, ale i tak Ivasa první místo má o 2 body víc než to, co jsem byl schopný získat já. Každopádně, jak jsem říkal, gratulace a kam jsme se dostali v pořadí? Na 4. místo jsme se dostali. No tak to je paráda. Přeskočili jsme Novalaka i Duhena, i Martince, i Puršera dokonce. Každopádně, já si myslím, že to je pro dnešní epizodu dost. Já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike. A zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar.